Já vás vítám u dalšího dílu aktuálně na hru Stardew Valley. Tak, nechali jsme si minule postavit ten co-op, co znamená tu deluxe stodolu, dal by se tak nazvat. V podstatě budeme vylepšeno stodolu na takovou úroveň, kdy vyloženě ani zvířatům nebudu muset dávat nažrat. Což je paráda, což je luxus a nebudu se muset o to starat. Are you going to enter? Já se omlouvám, zaplý. Tak. Pojď, v pořádku, už by to mělo v pohodě. Každopádně, to co jsem přidal, je teda aktuálně chatbox, co znamená ve chvíli, kdy někdo napíše do chatu, mělo by se to ukázat. Bude to teda někde tady vlevo, po levé straně, je to zatím víceméně testovací, nevím jestli to je budu nechávat, nevím jestli to tam bude jako v téhle podobě, jaké to je. Každopádně to tak aktuálně asi bude, takže případně cokoliv, kdyby někdo měl nějaký námitky nebo nějaký nápady, respektive námitky vám asi nevezmu, ale vyloženě pokud byste měli nějaký nápady, třeba jak to dát někam jinam, nebudu proti tomu nějak vyloženě stát, pokud to bude v nějaké rozumné kompenzaci a nebo respektive postavení, a ve chvíli, kdy prostě třeba tady ten chatbox se nějak by neuchytil, tak to zase dáme pryč. Bude to spíše takový testovací. A to je takový kecání do začátku. Teďka hrajem Stardew Valley. Tak, are you going to enter the fishing contest tomorrow? Oh, rybarský, co? Nevím, dáš mi ještě, ne, pusu mi dál, ještě výborný. Cože má být zítra? Festival of Ice, už vím. To je pravda, tady vlastně ten festival, když se bude rybařit, já jsem na to úplně zapomněl, že vlastně tady něco takového je. Ona se vlastně udělá ta díra do toho ledu, kdy potom my tam budeme kolem toho stát a budou se chytat ty ryby. Což je fajn, což je rozhodně moc fajn. A jestli si pamatujete, tak minulý herní rok, já jsem se tady toho účastnil, když jsem vyloženě chytal ryby. Jenže jsem tam měl nějakou chybu a pořádně se nemohl hodit ani jakoby nahodit prut. Což jako moc fajn teda rozhodně nebylo, ale víte co, jako dal jsem to, myslím, že jsem byl druhý nebo co tady v tom festivalu, takže uvidíme, jak to teda půjde tady tenhle rok. Tak, samozřejmě už nám to tady píšou, co znamená, že zítra se to bude odehrávat a bude to teda před tou farmou Temerín. A já blablabla, já se budu sestavovat sněholáci. Prostě různé věci. Každopádně začíná to o 9 ráno a končí to ve 2 odpoledne. Takže pokud tam chci dojít, respektive se z toho zúčastnit, tak tam musím prostě dojít. Tak, mrkneme na to, co tady teda máme zatím. Peříčka, klasika. Co jsem chtěl říct? No, každopádně s tou stodolou, samozřejmě tohle týka stodola se bude rozšířovat jako taková. Časem by se mohlo rozšířit i tady ten kůrník, což by bylo mnohem, no nebylo by to mnohem lepší. Jako, bylo by to lepší jako takhle, že ono jde o to, že tady potom, že budou ty krmítka, který prostě jim tady budou dávkovat to žrádlo, tak já se o to nebudu muset starat. Vyloženě mě to nezabere, zabere mě to pár vteřin, vyloženě jakože to extrémně nějak, nezabere nějaký extrémní čas, ale je to fajn. Každopádně zdravím vás, Dano a Miki, vítejte na streamu. Tak, já se jenom v rychlosti mrknu, jestli chat valí, jak má, jo valí, akorát to není vůbec vidět. Jo. No, když tak to pořešíme do příště, tak, a Robin tady samozřejmě zase valí, takže, jo, a já teda nevím, jak ta stodola bude nakonec velká, jestli se to bude ještě rozšířovat, nebo, kráva nemá mlíko, nebo jestli vyloženě to bude takový, jaký to je, ono přece jenom, když se tak vezme, tak když se rozšiřoval tady, no jsi si říkal. Jo, jde to vidět v pohodě, to jsem rád. Jestliže vlastně se bude rozšiřovat to stolo, a naposledy co se rozšiřovala, tak nám to tam se rozšiřilo jedno políčko, nešlo o tolik, ale vyloženě mě to zabralo, jakoby musel jsem posunout jakoby ohradu, a jestli se tak vezme, tak já už v další, jakoby další posunutí, tak vlastně bych tady musel tu cestu buď odkopat, nebo já nevím, co se stane. Uvidíme, samozřejmě to je všechno podle toho, jak to Robin rozšíří. Jestli vůbec to bude nějaký rozšíření. žádný bordel v chatu nebude. A já už jsem to říkal, já jsem ten chat teda nahodil s tím, že je to spíše takový testovací. A jestliže to bude s tím nějaký problém, tak buď to zrušíme, nebo se bude mnohem víc banovat. Zdravím tě na ty, vítej. A zdravím tě Jakube Kingu, víte taky pěkně na streamu. Tak.
To je dobrý, já vždycky u toho zvednu ruku, tak jakože vás zdravím a vy to vlastně ani nevidíte. No jo, tady se musí dořešit ta webka, do příště. Tak, vajíčka tam nenarvu, ale počkat, já mám mlíko někde. Já mám jenom mlíko? A jo, mám ty kozy. To mi krávy nedali mlíko. Ha, zajímavé. Nevadí, no, tak jako aspoň tak, ale... Tak máme kozí. Já si nějaký to mlíko musím nechat, protože některý se musí dát do toho komunitního centra, takže aspoň tak. No, Miki, problémy možná budou. Ne, uvidíme, samozřejmě bude záležet všechno, jak na vás, tak samozřejmě na mě, jak to půjde. Ale já myslím, že ve chvíli, kdy to půjde určitým způsobem a nebude se dělat nějaký vyloženě bordel. Já říkám, tohle je hodně dobré vylepšení v tom smyslu, že ve chvíli, kdy já prostě odpovídám na určitý odpovědi, nebo respektive reaguji na určitý věci, tak je to krásně vidět přímo ve videu, na co přímo reaguji. Doufám, že to tam nebude zavazet, říkám, je to spíše takový na zkoušku. Tak a to jsem řekl asi dneska třikrát, takže asi tak. No nic, já se mrkuju, jak jsme na tom zlíč jsme na tom špatně, ale jsem mi nedal dárek. Hej, ale tak to musím. Co jí dáme? Máme tady jednu majonézu, anebo bych jim mohl dát něco jiného. Dáme jí pumpkin, teď jí máme dost. Takže já se tam jenom mrknu, ona možná už zase nebude doma, to tak jako nevadí. Mrkneme se samozřejmě na questy, jestli nějaký máme. A jestliže tam nějaký jakoby budou, tak samozřejmě něco uděláme, samozřejmě ty peníze za ty questy jako takový, jako nejsou tak velký. Přece jenom teď už jde o něco jiného, než o pár 40, jestli tam někdo něco nabídne za 40 goldů, tak to nemá vůbec smysl. Čau líč. A nevzal jsem si zatím žádný den volno, bohužel, není čas. Jako co bych ten den dělal, jsme u toho. It's not like it, thank you. No, takže aspoň tak, takže líč si teďka budu udržovat, mám plný počet srdíček, takže teďka mě nezbývá... Viděli jste tu krávu, ona tam v tom byla bugla. Teďka mě nezbývá nic jiného, než vyloženě čekat, jestli teda do jara, jestli vyloženě bude pršet a dáme jí tu mušlí. Když ne, tak prostě bude se muset dělat to, co se bude muset udělat. A toho se vykašlat na Abigail. Máme to nějaký quest, tak se na to mrknem. Ken, Frozen Tear chceš za 225 gold, to můžem vzít. No vydržovat, no, tak danou, jako jak si to vezme, že? Když tam občas hodím nějaký ten dáreček, když se občas s něm pokecám, tak jde hlavně o to, aby mě nespadly u ní srdíčka. Jde o to, aby vyloženě to měl furt naplno, takým způsobem, abych potom to mohl vyzkoušet, tady ten experiment. Uvidíme, jak to vyjde. Upřímně se na to zvědavej, protože nevím, co se stane. A něco takového, jako je Stardew Valley, tady těžko předpovídat, co vůbec by se mohlo stát, no, tady jako vyloženě. Jestli se Abigail se vám potom bude vůbec bavit, nebo tak. Does anyone have extra blablabla? A jo, jasný. Tak, a to, kdože to chtěl, jenom tak jako mezi nama. A Pierre to chtěl, Pierre. Hej, tak to mrkám z dom, to bychom mohli mít, tam na hodině za 200 goldů, jako budíš, není to tolik, ale lepší jak nic. Nekoupím ani diamant, Miki, jako really. Jako neříkám, že mám nějak extrémně špatnou práci, jo, ale na diamanty to bohužel není. Tak, necháme si nějaký majonézy, přece jenom se budou hodit. A my se na to mrkneme, Frozen Tear chtěl, že? Chtěl Frozen Tear. Teď máme dost, on chce jenom jeden, takže to jako s tím nebude zas takový problém. Jinak jak to teda vypadá ten chat, já se ještě na to mrku. Ale měl by to být v pohodě. Já bych tam ještě musel buď něco zesílit, jako třeba to hraní toho textu, anebo vyloženě bych tam musel potom něco dát, co se mi nechce. Ale vypadá to dobře, vypadá to celkem dobře. Sice na tom bílým podkladu to na tom sněhu to nevypadá nějak extra, ale i tak. Tak, Pierre, prosím tě. Jej, dárek. Jo, vůbec nemáš záč.
Tak, delivery 225 gold. Díky moc, není to nějak nic extra, ale jako takový ten menší přivýdělek. Cože máš? Máte 50 ametistů. Jo, je pravda, že teďka, no ne, že se chystá, neví se, ale nečetl jsem jakoby kdy, to je pravda, ale nečetl jsem kdy, jestli to tam vůbec bylo napsaný. Má být nějaký update, vyložený na Stardevali má být nějaký update, každopádně nedočetl jsem se tam, jestli bude to koupečko, co zatím nevypadá. Má se přidat nějaký nový věci s tím, že třeba určitou farmu, jakoby, že můžete si třeba postavit někde jinde a tak. Jako bude to zajímavý, ale bohužel, co se týká jako toho samotného koupečka, tady zatím nebude. Takže asi tak, no. Chci to čekat a vyloženě, nevím jak dlouho ještě Stardevali budu hrát, samozřejmě to je v rozmezí možná ještě třeba půl roku, protože ta hra jako má toho hodně co nabídnout, ale těžko říct, jestli to fakt vyloženě tak dlouho budu ještě hrát. A možná se aj dočkáme toho koupečka, případně by se to muselo udělat třeba nějak jinak, že by se načtla, začala nová serka. Tak, ale co my teďka uděláme? Tak, já jsem chtěl teda, mrkneme na to, kolik máme uhlí, kolik máme. A máme 4, ale potřebuju kvarc. 16 goldů, to je málo, nějaký se přepálíme. Jo, ty máš 55 ametistů. 51, sorry. Tak. Výborný. Necháme přepálit nějaký ty. No, každopádně nám to vyšlo akorát na to zlato. Takže ježišmarja. Na ty, zase v klidu, jo. Tohoto roku. No tak to jo, Jakube, ale víš co, to může být třeba ještě, že jo, do konce roku máš spoustu času. Máš září. Září, říjen, listopad, prosinec, máš 4 měsíce. Takže uvidíme. Jde nám díky Miki, že nám přeješ teda, ale ty diamanty fakt nevím, jestli budou teda, jako to o tom bych silně pochyboval. To by si musel říct o trošičku víc peněz práci, ale jenom tak jako little bit, no. Zdravím tě, Guďku, vítej na streamu. Tak, hej, a mohli by se mi kdo dopočítat, už je pozdě, tak na to kašlem. Ale mohli by jsme. Teď to nechá přepálit, co se tady na posledě dělá, se dělá ty rozprašovače. Hej, mohli bychom začít to rozšířovat další řadu. To je potřeba. To je potřeba. Tak, jinak se dívám teda, že na tom bílým podkladu to fakt není moc vidět. Takže to ještě tak potom nějak vyřeším jinak, třeba to na větší ohranění. A od toho textu. Každopádně podklad se mi nějaké extrémní dávat nechce. Každopádně pokud se to jde i tak přečíst, tak asi dobrý. Tak, 5 hodin večír. Ježmarja, to jsem nechtěl. Update bude na konci září, začátek října, to už tak brzo. Já to nevím, já upřímně jsem si to nějak na extrémně nepročítal, takže vůbec nevím, netuším, jak by to tady mohlo být. Jinak dívám se, že kavy je v chatu, takže jenom tak pro všechny, kavy asi nezdraví. Nebo dělá, že to není? Hej, to je taktika Misa zná, tomu neber.
Je to rušivý, je to jako... Já bych to udělal jinak. Udělal jinak. Ledá to zmenšit třeba, ale tady já vyloženě nevím, jestli... Tam jde spíš o ten podklad, ale takhle myslím, že to jde to číst, jako. Tady jde o to hlavně, aby to šlo přečíst, víš? A navíc je to na kraji obrazovky, takže já myslím, že to zase takový problém není. A můj ty bože. Ale přece jenom tady je. Kavi, už jednou dostal moderátora, tak já očekávám, že krom toho, samozřejmě, že chat budeš tak nějak hlídat, tak samozřejmě není problém, když jako přijde na stream. A já jsem neřekl, že je lepší. No, řekl jsem, že klidnější, což je pravda. Jestli jsi bral všechno tak vážně. Hlavně ty jsi borec, ty tady všechny trolíš a ve chvíli, kdy... No nic, nebudu tohle řešit. Já se to už říkal, ono Kaví vyloženě, jako on je troller, samozřejmě každý, kdo chodí na moje streamy, tak Kaví ho znám, minimálně, protože samozřejmě Kaví chodí na každý stream a vždycky má oblibu každého trolit. A ve chvíli, kdy Kaví tady není, tak je takový, to je jak maskot, když si představíte maskota, když si díváte třeba na fotbal, a upřímně na fotbal se nedívám, takový ten třeba ten americký nebo tak, a... Tak oni, hlavně v Americe, tam je takový ty maskoty, takový ty borce, který jsou oblečený prostě do takového toho, do těch zvířat, jo, různě tam dělají blbosti, různě tam poskakují a tak. To je v podstatě něco takového, jako je teďka Kaví na streamu. On v podstatě, jakoby, není to nějaký vyžadovaný element tady, ale vyloženě bez něho to je takový suchý, no. Jaké mám level v dolu, jako myslíš miningu? Nebo jak to myslíš? Nebo jako do dolu, jestli myslíš klasický doly, nebo jako jak se to prošel, tak to ty už mám projít ty celý, že jo, už teďka chodím do pouště. Posunout trochu níž. To. Je to zkusit, víte co, jak mi řekněte již tak, já to ještě tak to. Čet, když tak posunu teďka dolů, vyloženě jenom to posunu. Ale dal by se když tak to, dal by se zmenšit, že by to byl menší box. Musíte říct když tak. Samozřejmě vy to uvidíte, takže to je na vás hlavně. Tak. Takhle. Tak, pes nám tady chrápe venku, což je fajn. Aspoň. To je zajímavý, že jakoby takhle venku, on většinou bývá v baráku, protože mu zima samozřejmě. A teďka jako vyloženě, zajímavý to zvíře. A já mám u sebe uhlí nějaký. Neskutečný. A víno, výborný. Co je teda, dobrý, vyhovuje to. Já to tak můžu ještě zmenšit. Tak, já si schováme. Tak. Jo, tak jako záleží na vás, jo, jak teda jako... A koukat samozřejmě ještě uvidím, jak na to budou potom samozřejmě na vás, co teďka koukáte na tom na YouTubeku, jaký na to budete mít názor. Ale říkám, jako cokoliv, jakýkoliv nápad, případně kam by se to dalo posunout nebo zmenšit, já beru.
Mě jde o to hlavně, aby to bylo pohodlný, samozřejmě, jak pro mě, což jakoby já to stream jako takhle, jo. A tak hlavně pro vás, aby to bylo vidět. O to tady celou dobu jde. Tak, jdeme si spát. Gudíku, nesmíš posílat odkazy. Když pošleš odkaz, tak se to vymaže. Jasně. Tak, co mi říkáš pěkný, jo? I'm going to... Ona zase do města! A není to skvěl... Jo, bude ti nám začal vlastně ten, to je rybářský zápas. Na to jsem zvědavý, na to jsem zvědavý. Jo, jo, máme e-mail. Greetings, I'm adept. Já jsem dostal hobu! Hobu, kde seš? Mám tě tady. I have enchantable packets items or blah, blah, blah. Vizár mi poslal... Ježišmarja, já mu tak strašně děkuju. Počkej, já se jenom podívám, kolik těch hub mám. Jo, takže tam mám jednu stříbrnou, ok. A, ok, já jich nemám víc. Dobře, jak to se si já zmyslel, že mám víc. Ale, proč houbu? Mám jich víc, tady mám dvě už. Už mám dvě. Tak. Vajíčka, ošát slepice. Jakube, s Abigail děcko neplánuju. To zní fakt debilně. Takhle, já totiž teďka dám experiment. Je divný, že jsi toho nevšiml. Každopádně děcko teďka s Abigail mít rozhodně nebudu. Nebo respektive nebudu rozšiřovat barák kvůli tomu. Protože, a jednoduše, krom toho, že Abigail by se musela zeptat sama, jestli náhodou jako do toho nechci skočit, tak vyloženě, kde je Robin? Vyloženě tady jde o to, že já teďka dám takový experiment a uvidíme, jak to půjde, protože já chci zbalit líč hlavně teďka. A jde mi o to, že Abigail musím tak nějak jako teďka trošičku zastíňovat, protože samozřejmě uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, jestliže to vyjde z líč, tak s tou už asi zůstanu. Ale ve chvíli, kdyby prostě to nešlo, no uvidíme, říkám uvidíme, každopádně teďka nic neplánuju, hlavně tady z toho důvodu. Žmada, co? Jak na dítě? Ježmarja. Miki, prosím tě. Jak je ten grupáč? To je pak blbý, to pak nevíš, či to děcko je, víš jak. Hej, ale já to, ten čet asi trošičku ještě zmenším. Uvidíme, když tak to uděláme do příště. Tak. Hej, já jsem tam nic nedal do těch sudů, to je hrůza. Já jsem to zapomněl. Tak, tady máme mlíko. Hej, dáme bajíčka. A musím něco narvat do těch sudů, protože já potřebuji víno. Bez vína se asi nehnu. A jo, pošlezu sem. Tak, co tam máme? Kukuřicu. Taková ta klasika. Necháme si to udělat tady marmeládu, protože proč ne? Tak, podíváme se na sudy, jakoby ještě, když a potom nějaký rozšíříme. Každopádně zatím teda potřebuju co nejvíc samozřejmě jako materiál jako takových, ale každopádně mi teďka jediný co teďka chci udělat, tak je skočit si na ten festival, takže tam zajdeme hnedka. Každopádně ty sudy na ty vína chci rozšířit taky co nejvíc, to půjde přes tu zimu hlavně, abych potom už se o to nějak nemusel starat, potom přes to jaro. Hej, všimli jste si něčeho? Tady já jsem měl cestu vždycky, proč to není? I'm entering the festival, blablabla. Why not? Líč, co pak děláš?
Oh, ice, blablabla. No, no, pěkný zhledu jako pěkný sochy. Já to teď já robím, proto možná nepracovat dneska na farbě. Protože maká na sochách. No, jsem vždycky silnej. Já to tady nějak nebudu pročítat, klasika, to je to samý co minulý rok. Tento, Abigail tady zase s tátou. Ahoj, lásko. Počkat, co? Ahoj, zlato, podívej, to seš ty. Já ti děkuju, Abigail. Takovou podobiznu jsem si vždycky přál. Maru? Jak to vypadá u tebe v tom centru? Jakoby zatím nic moc, jako zbývá mě to ještě pár věcí dodělat, jako už toho není tolik. Ale třeba tady tohle z toho, jakoby, hlavně ten fish tank bych jakoby mohl teoreticky tak nějak ještě dokončit. A ty ryby se mě nechcou chytat. A tady jsou ty takový ty zacnější věci, třeba tohle vůbec někde se dá sehnat. Tohle třeba někde se dá, já si králičí nohu, můžete mi to říct? No prostě je sranda, no. Uvidíme, jak to ještě půjde, ale... Samozřejmě, jako ti centru budu furt chtít, jakoby tak nějak dodělávat. Když vždycky se na to tak nějak zaměřím a budu se snažit to nějak... dodělat. To hlavně. Ale aktuálně teda nemám spíš na to ten materiál a ty sůrky. Nic, jdeme na to. Jasně, jdeme na to. Jop. Králičí nohu dropuj králíci vzácně. To se mi ještě nestalo. Hej, já to musím jak hitnout, asi ne, co? To padá jako a jo, takhle, já si můžu koupit ty králíky. Hej, já tak na to potřebuji to, ne, rozšířit kurník nebo něco takového. Alright everyone, let's begin this year fishing competition. Jo, jasný. Begin! Jo, já se to přehodil. Tak to se zvědavý. Minulý rok si, jestli za to pamatujete, minulý herní rok, co jsem to tady hrál, teď to je na tento závod v podstatě v rybaření, tak jsem měl problém, protože se mi to tady trošku buglo a já jsem nemohl nahodit prostě ten prut a já nemohl se tím pádem ani chytat ty ryby. To prostě zábava a nakonec se mi to jak podařilo a byl jsem s tím druhej. Každopádně teďka už na to mám takovej skill, že prostě to je jasný, to je úplně jasný, co dneska v podstatě na jakým místě budu. Tak, a pojď, honem. Perfekt. Kolik ještě máme čas? Jo, ještě máme hodně. Já doufám, že nebudu vytahovat zase nějaký ten bordel nebo tak něco, to mě celkem naštvalo. To bych chtěl vyloženě jenom ty ryby, no. A tak to tady snad bude, jakože pochybuji o tom, že tady nahodili něco takového, že můžete vylovit tady noviny. Jako je to možný, no. Přece jenom jde o ty ryby, které se tady nachytají. Tak 30 sekund. To už bylo moc, ne dobrý, už jsem si říkal, že to přehodím. Jo, o to se právě mluvil, bordel. Hej, tak to běžte někam. Ale za to já nemůžu, já jsem chytal řasy místo toho.
Wow, docela to bylo, víš? Říkat, cože, mě to padlo z králíků domácích. No tak to jo, ty králíky musíš někam narvat, ne? Jako do nějaké klece nebo tak. Nebo se dá jako vyloženě koupit králík jako do dom. Hej, tak o tom nevím totiž. Yes! Vyhrál jsem! Enjoy! 2000 goldů jsem získal. No počkat, tak to jsem musel vyhrát tady minulý rok. To jsem musel vyhrát, že minulý rok, já se dostal ten háček a tady ještě nějaký ty srandy. A potom... No jasný no, tak já jsem musel vyhrát teďka už 2 roky po sobě. Takže já jsem nemohl být na druhém místě, to by mi nic nedal. Ha, no to je jedno. Je to tak, jak to je. No, tak do kurinku je pokoj krávám, no tak to jo potom, tak to jo. Vy jste totiž měli, vy jste měli, jako my jste teďka v reálu, takže jste jeli zakrsit do králíka, určitě to všichni znáte. A jeden čas jsme prostě měli králíka doma, no v klíce, je prostě ochočený, jo. Včas jsme ho samozřejmě poštěli pobytí a tak. Prostě zábava, no. No, tak to jo, dano, tak to jo. Rybami, vždycky jenom rybami, Miki. Nevím, co tam musíš doplnit, prostě ryby. Hej, já už mám 10 vajíček, jako really. Tak počkej, dáme tam ty malý, tady můžeme vzít nějaký ty větší, ono přece, počkej, já tam už hledám 4 a tak. Tak, výborný. No nic, takže to bychom měli, jdeme se vyspat a prvé se mrkem do těch dolů. Protože jsou potřeba, poštní doly. Tam budu muset nalítnout a všechno pobrat. Nevím, jestli já chci ty poštní, přece jenom je to tam dost těžký, ale uvidíme. Jako hodil by se to, protože přece jenom jakoby, nechodím tam tak často, ale jde mi o to, abych tam prostě žil, protože v klasických rolech už jsem něco má nabral. A jestliže prostě já tam do těch... To je těžší, do těch poštění, nevždycky tam padá něco, jakoby něco dobrýho. Jestliže to, jakoby když natěžím zlato, železo, mětně a takový věci prostě tady v tomhle dole, kde prostě není to tak těžký, tak nemám potom důvod vyloženě chodit do těch pouštních. Je pravdou, že teda v těch pouštních, co už mi tady někdo psal, tak v těch pouštních přece jenom třeba to iridium se objevuje... objevuje třeba častěji, ale jde o to, že třeba je to těžší, že prostě ne vždycky tam je. A zdá se, že Abigail nakrmila zvířata. Já se zase ani nezeptal. Tak. Tak, ošoháme všechno. Já se... Yes, máme další bug, dámy a pánové! Ladies and gentlemen. We have another glitch. Yes! Yes! Já nechci nic říkat, kámo, ale takhle se ten meč nedrží. Já jsem se naučil telekinezi. Já si to ani nemusím držet, ten meč, on lítá přede mnou. Neskutečný. Tak, a výborný, počkat. Wait a second. Výborný, tak tohle se nerozšířila. Hej, a tak to je luxus, to jsem chtěl. No tak paráda, no každopádně máme deluxe z toho, podívejte za tu krásu. Máme vlastně krmítka máme pro krávy, no krmítka. To jsou ty dávkovače, oni mi budou dávat žrádlo, takže já prostě jenom takhle přijdu, zjistím, že nikdo nemá mlíko a zase půjdu pryč. Což je rozhodně moc fajn. Gudíku, proč nemáš mlíko?
Ok, to byla hodně divná póza. Kavi, jak je, mám líko? Kráva, nemám líko. Bosan, nemám líko. Ty máš? Jo. No výborný, no. Je to i možný, jak to, že nemám mlíka? Já na ně málo šahám, já musím ošahat všechny. No, to už je lepší. Tak. Oak resin. Teď se samozřejmě schováme, protože máme jich málo. Já to musím rozšířit, já musím ho tak dolů, tak strašně moc, nic, půjdem teďka. Já tohle prodám. Majonézy prodáme, mlíka si předěláme, klasika, a půjdem do tak dolů. Nevím na to, nevím jaký budeme štěstí za to, jak půjde. Ale je potřeba trošičku nabrat zase nějaký uhlí a hlavně si vypálit další materiály, protože bez těch se prostě nehneme. Tak, jako řekl bych, že jídla máme dost, protože nevím, proč se bylo to tolik furt. Každopádně tohle snad bude stačit. Já teda vím, že oni tam ubírají celkem dost, každopádně si tady necháme něco takového. Jakožto jídlo. Není problém, nemůže být problém respektive, ještě tohle. Nic, jdeme na to. Takže tohle si schováme a jdeme do těch pouštních, teda klasicky. Nebo tentokrát. Jo, to už mě řekla, už několikrát, just saying. Tak, koupíme si lístek, yes. A zajedem si do pouště, jsem zvědavý, jestli tam, no tak tam to asi nebude, to je jiný biom, že? Možná, pravděpodobně. Tak, jsme tu. A dobrý, nesleží nám tady, což je zajímavý. No, tak jako teoreticky, jako ona přejela někam úplně dopryč, kde je poušť, jo, když se to tak vezme. Ale zase to nemůže být tak daleko, nebudu řešit vůbec, kde jsme. Hej, ale já jsem mi tady něco měl doníst. Možná. Vizártia Iridium Bar. Nechtěla ta červená holka něco. Hej, jo, ale to bylo to časový, ne, jakoby na ten... Já ne, a co ty prodáváš? Ty prodáváš ty věci, to já nechci. A co jsi chtěl říct? No, že vlastně ona, my se tady nějaký quest měli pro ní, jako to si pamatuju. Ale pravděpodobně to bylo takové ty časové, kdy tohle, jo tohle, už se mě něco vybavuje. A ono jde o to, že ta jízdenka se nastaví 500 goldů. Není to tolik, teďka už to není tolik, ale samozřejmě, já jsem si nevzal bomby. Praštěte mě po hlavě. Proč? Já si budu muset dát někam, já nevím. Hele, uhlí, výborný. Takže tak no, že vlastně tam nějaký questík pro ňu a... On byl časovej a navíc je město 500 goldů sem jenom dojet. Takže quest kvůli ní tady jakoby nějaké odevzdat, za který mi dá 200 pade, jako se fakt nevyplácí. Tak, kvarc. Ten brok je... Takový nezničitelný. A je pravda teda, že se zase nepodívám na televize, jak to bude s tím štěstím. Nevím, jak moc to tady ve Stardew Valley funguje, jestli... Jako mělo být, přece jenom je tady vidět, že kdy je den, kde vyloženě prostě jakoby je den, kdy budu mít štěstí a jdu do těch dolů, tak najdu to mnohem víc, než když jdu klasicky prostě naslepo a třeba nemám štěstí. Je to vidět. Není nic takového, to bylo řečený jenom tak jako do větru. No. Díky, že si mi zastáváš, konečně někdo. Je vidět, že bych aspoň někomu na tom streamu chyběl. Tady je to krásně vidět.
Miki, vem kamen do ruky a do toho. A Gudík, ne, to je zabijo. Co byste bez mě dělali, jo? Pondělí, středu a pátek. Hlavně. To nevíte, no. Proto nebojte, já tady... Ale já furt přemýšlím, jak to bude s tou webkou, jestli budu dávat až do staré valí, co si mi ta upřímně moc nechce. A nebo jestli to bude jenom na ty víkendový streamy. Přece jenom už tady máme ten chat. Teďka si ještě vemte, že by tady byla webka, nevím, no. Já ti děkuju. Jakože bys mě zabila, potom bys mě chodila na ten hrob, jo. To je paráda. To jsem rád. Tak, a nemám tady nikde vstup. Já jsem si nevzal ty bomby, ježišmarja. Já mám zase nějaký psaníčko. Ježiši. K hororovkám, je pravda, že hororovky moc nehraju. Hej, ale já mám rád takový ty atmosférický, kde u ní se fakt bojíte, že to nejsou lekačky. A jestli znáte Somu? Já jsem to nenahrával, to je pravda. Ale hrál jsem ju. Tak to bylo hodně dobrá hororovka, kde vyloženě jste neměli strach, že tam byly lekačky, že byste prostě, že jo, buff a prostě jdete a se dál. Ale to bylo hodně atmosférický. A je pravda, že u toho jsem se fakt bál, já nemám rád lekačky, protože já s toho mám víceméně srandu a ve chvíli, kdy prostě tam mě něco vyskočí, protože já už to tak nějak čekám, já už to čekám za každým rohem a když už to tak nějak čekám, tak už se u toho nelekám tak moc. Což mě, ne že by mě to vadilo, ale spíš už je to otravný. Ale ve chvíli, kdy prostě je to atmosférický, já vím, že Kaví mi něco posílal, nějakou hororovku, takže na to bychom se mohli podívat. Cože? To je jako, že byl fanouškovský strás, Miki, a vyloženě by to bylo u mýho pohřbu. To se nemyslíš ani vážně. Ježišmarja. To je výborný, já si zapustím chat a ještě ho dávám do videa. A jak to potom vypadá, že? Tak. A Iridium, výborný, konečně něco, konečně se trošku poštěstilo. Lehce, ne tolik, ale lehce. Tak, já se toho vzal tam, to si musím hlídat. A vypadá to, že už se přece najím, protože to je hodně. To je to na prd, tady vyloženě totiž mě vždycky dají takovou dávku, že já si to ani pořádně nevšimnu a jsem polomrtvej. Tohle mě dokonce určitým způsobem nabustilo, což je fajn. Co to padlo? A jo, Iridium, výborný. Tak, kolik máme? 5.30, to ještě stíháme toho celkem dost. To už nic není. Fialové kulaté kameny. Oni dá se takový různorodý hodně. To je pravda, Dano. Ale vyloženě... Jako budete, já nevím, já ty kameny ta pravda moc nerozbím, ona je pravda. Že když některé rozbiju, tak mě stopadne třeba uhlí nebo železem, něco takového. A nevždycky tomu tak je, no, takže. Já to zatím tak nějak ignoruju.
beru všechno, co teda se dá. Klasický orečka, tak. Ametist, výborný. Výborný. Ty kameny mě také štvou. Tady na první tyka třeba nehraje ta podkresová hudba. Třeba se mi se teďka vyloženě hodila. Ona nám hrála vlastně před chvilkou, no, to bylo slyšet. Ale ono to je takový prázdný strašně bez toho. Takový hodně prázdný. Navíc vstup tady nikde nemáme, takže já tady budu muset si nějaký najít. Hrozný, určitě si dám. Mumie, výborný. Oni vás je nedozabít, ne? Hej, to jsou ty, co je dozabít. Nechcu. Uhlí. Jedno. Lepší než žádný. Další ametist. Hej, to mě štvou ty mumie. Tak já to jak proběhnu, že jo, na pána, však už jsem profi hráč, ale i tak, no. Je to otravný, však to znáte. Výborný, asi jsem jde jenom pro ten, to tady nemůžete dát aspoň iridium, když už tady takhle s nima krásně bojuju. No je, on se totiž Miky někdo nevzal totiž bomby, víš, tak ono to jaksi nepůjde odbouchnout, když nemám bomby. Já nemám bombu! A nemůžu vycraftit. Nemá to surky. Mám! Na malou! Jeden uhlí, ne, uhlí obětovat nebudu, potřebuji uhlí. Nic takového nebude. No nic, ale potřebujeme. Ok, ten tam je chvilku zaseklej. Tak. Já potřebuji najít vstup. Kde máme 8.50, ještě čas. Celkem. Díra, výborný. Jump in. Spal se 4 levely. OK, jako really. Co to je? Armáda Aha, tam je kámen. Armáda mumí. Jako vážně? To nemyslíte vážně, ne? Jako vážně, no. Ano, řekl jsem teďka zase poučka vážně. Ne. To si děláte srandu. Nemáte někdo bombu po kapce? Jakože byste mi půjčili? Já budu utíkat. Dobře, tak tam asi neuteču, jako wow. Teď tady je. Teď tady je, jako... Halp? Jako stejně, protože nemám nějaký zbraně jako střelný, jako prak je sice moc krásný, ale to bych chtěl nějaký střelný zbraně. Ježišmarja, máte málo životů. Díky. Počkej, tak já se najím, já se musím najest. Počkej, když otevřu jo, odpauzuje se to. Já nesmím zemřít, nesmím. Co je tohle? Jo, budu mít jedno štěstí. A dobrá, vylezeme odsaď, já se tady nikam nedostanu. Takhle to budu popíval furt dokola. Kolik máme, ještě tam skočíme, na rychlovku tam ještě skočíme. Ale, Pac-Man, to jo? To a nechci třeba zemřít. No jasně, já jenom hnedka vstup. Tam jich zabiju kolik a nemůžu, nemám z toho nic. OK.
To je dobrý Mickey, no. Co tady máme? Speed alak? Hej, není za to kašu, tady se nikam nedostanem. Tady můžu pobíhat sem a tam a prc to. Tady není čas. Gutiku, ono to má zpoždění, tak 30 sekund. Ono když mě to napíšeš, ono to dokonce i teďka už vidíš. Tam o to chvilku trvá než to. Zase bez světel. Ono to chvilku trvá než já si to přečtu, víš. Tím chci říct, že pravděpodobně vždycky už jsem mrtvej, než to stínu přečíst. Tak, výborný, a něco málo jsme nabrali. Něco málo, 29, not bad, not bad. Jako, určitě je to mnohem lepší než nic. Jestli za diamant někde, nebo jsem ho neprodal. Iridium, hlavně Iridium. To je paráda, protože to se, že jo, z toho si... Proč vám to říkám, to víte. Ale buď to teda udělám teďka to, že ten bar, vyloženě udělám z toho bar a ten bar potom dám tomu Wizardovi, které on to vyžaduje. Co se mi tam moc nelíbí, protože přece jenom Iridium je docela dost vzácná surovina. Nebo se na ně prostě vykašlu a udělám si z toho něco vlastního. Jako vycraftím. Mohli se třeba z toho udělat další kopírovačku, to je taky možný. Ona sice nevydělává tolik, oproti třeba... nějakým jiným věcem, protože když připadáme diamant, tak jako není to tolik, ačkoliv jako podle toho, jak ten diamant je tady velký a já bych ho prodal, tak jako tu 100 dolů a tady ty věci, vlastně celou farmu by mohl hodit do hajzlu a vyložit si kopie něco pořádného, nějaký akry a prostě do toho nakoupit nějaký zaměstnance, přesně tak, zaplatit zaměstnance, který mi tam budou makat, jo, protože za tak velký diamant, wow, no. A bohužel, takhle to tady nefunguje, no. A zdravím tě, Larry, vítej. Jdeš brzo? Celkem. Tak, 74, jo, ještě tady, počkat, Void Essence a Light Essence. Já jsem je dával už někam jinam. Ne, dobrý, já jsem to krádval předtím do špatné bedny. Tak, v pohodě a to hodíme do vedlejší bedny. Tak to jo, Dano, to určitě, ale to jde o to, abych to tady neplnil třeba fakt jako těch 5 let. Což je možný. Já fakt nevím, jak dlouho to startovali jako takový budu hrát, samozřejmě zatím to ukončovat nebudu, ani to nějak neplánuju. Pravděpodobně to pojedeme ještě hodně dlouho. Ale jde hlavně o to, že... Abych to měl splněný, no, to je jak s tím community centrem, to taky vlastně se nemusí plnit furt a furt tam něco házet, ale taky je to časově jakoby, že si to můžu rozvrhnout jak chcou. Ale samozřejmě tam už za to jsou nějaký určitý bonusy, které já tady tímhle získám. Což je fajn, což je rozhodně moc fajn, ale ne vždycky je na to čas, no. Tak, jdeme na zvířata. Ne, Gudíku, jak víš co, ono sice je pěkný, že mi to napíšeš, ale já když si nevšímám životu, tak si samozřejmě v tu chvíli ani nevšímám chatu. Protože... Já teda nevím, no, já mám 24 palcový monitor, jako nechci jak machrovat, i když to není nějak moc. A jak říkám, no, ono jako... Nevím, no, ve chvíli, kdy prostě jakoby bojuju, tak já nekontroluji pořádně ty životy. A je pravda, že v tom písečním dole, jako takovým, tak tam dávají hodně velké damage, že ve chvíli, kdy já lezu dolů, tak mě párkrát hitnou a jako aniž bych si to nějak extrémně všímal a prostě najednou prostě mám životy dole, což jako není moc fajn, že jo. Takže ani nejde o to, že by si to nějak nevšímal, spíš jako o to, že prostě je to tak rychlý, že gudík nemá mlíko. Jo, už zas.
Tak. To je výborný, ta deluxe to je paráda. Hej, ale měli se tam jako ty králíky si jdou koupit, tak říkáš Dano. Hej, 10 lidí na streamu, co se stalo? Ještě někoho pozvěte, ať to přehypuje. Měl jsem maximálně na streamu 11 lidí. Tak jestli to dneska přetáhne, jak by to bylo fajn. Pozvěte všechny, babičky, maminky, tatínky. Komu můžete. Tak, přidáme mlíko. Jo, počkej, to zase tam nedám. Výborný. Počkat, cože, králíka musíš dát do té deluskurníku. Když Dana mě říkala, že to jde i do toho, do té stodoly. Nebo se to špatně zase přečet. Hej, ale i tak by se tam měl mít nějaký nový zvířata. Já se tam jdu mrknout, to je stejně jedno. Tak, přidáváme všechno, co jde. Něco dáme líč, když už tam, počkat, kolik lidí mám dárku jeden. Takže něco dáme. Klasika. Dáme i klasiku. Prasata, a jo, takhle. Larry, přestaň si dělat reklamu. Díky. Do kurníku nebo do stodoly. Are you fucking kidding me? To je ovca. No, tak to potřebuji vylepšit ještě. To je kráva. Vidíte, dokážu aj rozpoznat zvířata, dobrý je. Hej, ale ovce jsme nějaký chtěli, že? No, každopádně králíky nemůžu koupit. Každopádně králíky nevejdou koupit. No, whatever. A počkat, tak co my chceme? Chceme si koupit nějaké ovce? Já nevím, kolik se nám toho vleze. My máme čtyři... Jak já to zase kram mám? Zapamatuju. Já mám čtyři krávy a čtyři kozy. Takže by se koupili nějaký to, nějaký ovce. Tak vlnu stejně budem potřebovat. Do community centra, když už nic. Tak koupíme aspoň ze dvě ovce. Když tak to nakombinujem, takže dáme... Jo, za poze. Tak. A ještě bych tam měl narvat jedno prase. Čtyři čeho? Gudíku. Koupíme prase, koupíme praso. Minimálně jedno. Tak. Ještě můžu? Ještě můžu, výborný. Počkej, cože, já jsem já pošel nahoru, mě padala vlna z těch králíků. OK, why not? Hej, víte co, já teďka nevím, kolik tam mám... Kolik tam můžu narvat těch zvířat. Ale kdyby mě zastavilo, ne? Kdyby jich tam bylo moc. Já doufám, jako já tady nechcu. Víš, tak to... Jo, už nemůžu, výborný. Tak, to bychom měli.
Doufám, že žrádlo tak nějak vydrží určitou dobu. Na ty mě živý ovce nějak nezajímají. Ne, tak jako víš jak. Tady jde o něco jiného, tady jde o to, že... Já se na to chci ale podívat celkem. Ježišmarja, to je rozkošný! To je paráda. No prase, no, bude vr, ale podívej, co ty ovečky, ježišmarja! Jo, vidíš to, no, nůžky se zapomněl. Tak, nakopíme teda, já se nebudu líč! To jste mi nemohli říct! A víte, co je fajn, já se teďka musím starat o žrádlo. Já vyloženě dnes nemusím, já to prostě tam nechám, ty zvířata tam, tak jak jsou, a vyloženě jim to tam bude házet se samo. A je doma, zdravím tě líč, až se to bude robit early this morning. Ještě co? Ne, děje na. Tak, máme dva dárky, což je fajn. Počka, co? Tyto hře mají jinou radiace a toxický odpad. Ok, gudíku, jak říkáš teda? A potom z Karliku... No... Víte, co je problém? Já si moc čtu ten chat a to mě... To dělám to, že potom já jdu někam, kam nechci vůbec. Se nevěnuju vůbec hře. Tak. Supplies! Jup, díky moc. Tak, každopádně máme hodinku, takže máme jedno odpoledne, ovečka, tak jsem mu tohle. Takže se čeme možná do města, jestli tam náhodou něco nebude. A jo, necháme si zbytek na pátek. Zbytek na pátek, se docela rimuje. A uvidíme. Jinak ten chat ještě teda možná pořeším trošku, možná ho trošku zmenším, přece jenom je tam dost vidět. Ačkoliv teda nezakrývá tolik, ale přece jenom je tam dost vidět. Takže možná, a respektive na bílým podkladu zase nejde vidět vůbec. Takže to uděláme trošičku možná jinak do příště. Já to budu muset trošku vyladit. Každopádně, já myslím, že je to fajn. Že to fajn, je tam aspoň vidět teda ten chat jako takovej. Tak. Takže to bychom měli prodaný. Cože, koukni, kolik stojí vykraftění kolovrátku. Hej, to by se mohl podívat. To je ono, že? Paintar! Ježišmarja, to je za 100 paint tree a já to nemám, jenom mám ten sběrač. To by se hodilo, no, ten sběrač, já nemám sběrač už na tom paint tree, což by se hodilo, ale aktuálně mám akorát na tom, no, na tom oaku. Každopádně fibra máme a dřevo máme taky. A teďka nevím, co ten pine tree je. A vzhledem k tomu, že to všechno pomrzlí. Pine, není to ten jehličnan. Já nevím. Těžko říct. Máme ten, máme ten maple, což je ten listnáč. Ten oak, to je taky listnáč. Pine musí být ten, pine musí být... Čo se to kraftí? Dva kopče over. Jo, je to, díky Larry, díky. Takže jsem to odhadl, ježi, já to mám přepálený. Takže jsem odhadl správně. Takže jo, počkáme si teda, uděláme si nějaký sběrač a hodíme to na nějaký strom. Výloženě si počkáme, až se to pobere a uděláme si teda kolovrátek. No uvidíme, no samozřejmě ty ovce chvilku potrvá, než vyrostou, což je taky na druhou stranu fajn. Přece jenom nebude to nějaký speed a já budu mít na to nějaký čas, i když tato přepalování jde hodně rychle. Tak, ale mě má fakt málo o to temnědí, takže tu si ještě přepálíme.
Tak, a takže potřebujeme měď, dřevo a ten fiber. Takže dřevo máme zde a ten fiber ten máme zde. A uděláme si, jo, ten draper, jak budeme potřebovat mimo jiné. A ten kolovrátek, co mi chybí, jo, to je vlastně ten majitár, jasně, dobře, nic, pojď, v pohodě. Takže to hodíme na ten strom. Ty přece on neopadávají na zimu, jsem někde slyšel teda, nebo aspoň to tady takhle vidím, takže asi tak bude. Dáme, na jaký strom to dáme ale? K jakému se líp dostanu? To je k tomu, to je pár dobře. Jak si pamatujte, že to tam máme, já na to určitě zapomenu, takže asi tak, hele! Oak resin. Tak. Schováme si bordel, klasika. Wait, what? Cože? Jsem si představila Gama s jednou rukou hraje a druhou ošahává na... Vážně, Dano, vážně. Vážně. Really? Myslíš vážně? Ne, to je bez komentáře tohle. Ne, to je fakt hrozná představa. Ne, jakože by to bylo to, ale... To je jak kdybych měl prostě... Ne, ne, nebudu to rozebírat. Nebudu, ne. Ježimara. Já ten chat budu vypínat. Já na to kašlu, ale budu streamat bez chatu. Já tohle nemám. Stejně se koukám akorát na chat a potom se... Whatever. Tak, každopádně, máme hodinku a 10 minut do konce. Takže to teďka ukončíme. A necháme si to ten den na pátek. Už je to přece jenom, zase máme trošičku rozšíření, máme zase tu stodolu rozšířenou, takže nemusím se teďka starat o krmení. A ten chat teda, jak ještě jednou říkám, trošičku možná poladím do příště, aby to nebylo tak vokatý, ale uvidíme, jak se mi to vyvede. Dobrý, takže jo, takže já děkuju, že to jste sem dneska přišli. Můžete ještě tak hodit like. Případně koment pod video, pokud to koukáte na YouTube. A můžete hodit odběr samozřejmě na můj YouTube kanál, kde nahrávám mimo jiné i ostatní série, krom Stardew Valley. Samozřejmě podle toho, jestli se vám budou moje videa líbit. A případně u dalšího videa, neboli, nebo streamu, čau.